poděkovat jak panu inženérovi za to, že byl tím lídrem, tak celému týmu a vůbec všem, kteří se o to úžasné dílo, které nám dneska pohledilo rušičku a mohli jsme se společně potěšit, takže bych chtěl poděkovat a popřát hodně hostů. Já nepochybuji o tom, že spokojený, tady jde akorát o to, aby se to všichni včas dozvěděli, protože my pak už to budou šířit dále. No a nedávno jsme otvírali pohodu, paní Hampl je parťák, já říkám, musíte tady pozorně držet pohromadě, když z těch Luhačovic trošku žádlí, ale byla diskuze o tom, že tady prostě do Luhačovic a do Pozlovic a tak, že šlo nejvíce peněz, no jednak samozřejmě umí požádat, umí realizovat a hlavně ty peníze jsou vidět, takže díky moc a přeju vám všem, ať vám všem zdraví, nechybí štěstí a samozřejmě zdraví se dá šetřit, dokud je, tak jak se dají šetřit peníze, dokud jsou, takže všichni využijte ten wellness a to už se tak trošičku pracoval. No. Takže mějte se hezky na skalování. Moc a moc děkuju. Děkuju. Já věřím, že se lidé naučí šetřit si to zdraví, jak se říká, dokud je, tak jak peníze ušetříte, dokud jsou. A že se naučí pro to zdraví něco udělat, že se bude to lázeňské zázemí více využívat jako wellness. Takže já věřím, že ano a že ti lidé tady přijdou, zvláště když je to tak krásné prostředí, tak milé přijetí a víte, naši lidé tady v našem kraji jsou přátelství, takže si myslím, že i z těch lázní vyrazí a taky do bývající části kraje po památkách a tak dále. Děkuji. A ještě se zeptám, oni tady trošku debatují luhačovičtí, jestli mají mít jako pověst lázeňského města, že jo. Mladší podnikatelé říkají, zkusme tu nálepku rozšířit, že nejsme jenom pro lázeňské hosty. Co říkáte tomuto, že jo, že aby se lázně víc otevřeli, jako by Luhačovice většímu spektru vlastně turistů? Tak samozřejmě je to o té obchodní taktice. Ano. Zvolit tak, aby to ty potenciální klienty a zákazníky oslovilo. To už nechávám na těch odbornících, aby si našli vhodnou formu, ale nejlepší je taková ta tichá pošta i zkušenosti těch hostů, kteří tady byli, kteří odjíždí spokojení, těší se, že zase přijedou a šíří to mezi svými známými a přáteli a takhle se to, bych řekl, poměrně dobře šíří ta dobrá pověst. Děkuju.